Nazdar dravci, asi se ptáte, kde jsme, jak jsme na tom a co jsme všechno koupili. Z kruhového objezdu jeďte druhým výjezdem na 19. Vydržte. Tak máme tady Focuse dvojkového z Německa, dokonce s vytápěným černým sklem. A máme tady Golfa 6 GTI 155 kW, takže se asi máte na co těšit do všech recenzí a do všeho. Čau. Konečně někdo koupil nějaký zábavný stroj. 2-litrové GTIčko. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám. Máme tady krásnou sobotu a hnedka takhle po ránu, ještě než budeme odjíždět pryč, jsem vám chtěl ukázat to další auto na objednávku z toho našeho programu Auto na objednávku z Moravacars.cz. Prosím vás, tak trochu se tam ještě množí dotazy. Každý se ptáte, až bude ten Golf nachystaný, za kolik bude? Nebo kolik chceš za toho Golfa? Nebo pošli mi víc info. Hoši, ty auta nejsou na prodej. My už nemáme auta na prodej, my máme pouze auta na objednávku. To znamená, že kdo z vás by chtěl nějaký takový auto, který vidíte prostě pouze v té reklamě, v té propagaci, jak na Facebooku, tak na Instagramu, tak prostě kdekoliv. Tak ty auta nejsou na prodej jako skladovky. To jsou auta, které si objednali ostatní z vás pomocí toho webu Moravacars.cz, tam naťukali objednávku, že chcou prostě šestkovýho Golfa GTIčko, takovou makovou barvu, takový interiér, automat nebo manuál, prostě do takové a takové ceny. A my se snažíme do té jejich ceny, do toho jejich finančního stropu, to auto sehnat s tím, že na tom autě ještě opravíme to, co tam my uznáme za vhodné. Takže ještě opakuju, ještě jednou, to taky spousta lidí nepochopila, co uznáme my za vhodné na tom. Že spousta jí to plete s nějakou kompletní generálkou úplně všeho, takže to byste museli trošku jiný rozpočet a taky trošku víc času by to trvalo. Já se podívat na to, jak takový golfík dneska vypadá. Takže byl tady lakovaný nárazník na tom, dostal to nějakou jebu od zajíce, ani se nedivím, v takových rychlostech se to auto dokáže jezdit. Tak se to takhle společně obejdeme. Včera tady byl kámoš večer, byl to úplně špatný, protože to hrozně chtěl, že jo, zase. Tak jsem ho s tím kousek svezl a chtěl to ještě víc. A teďka nás tam teda bude čekat dovoz v pondělí, emise technická. Poskládáme ten nárazník, co tady je špatný na tom. Udělali jsme tam úplně nový brzdy, protože to nějakou delší dobu stálo v autohausu. Kotouče jsou nic moc, hranka už tam je docela dobrá. Zadky, ty jsou prostě na výměnu hnedka. Nevím, jak někdo nemůže prostě i venku, nebo v Česku, v tuzemsku. To je takový auto prostě, který nový stálo, já nevím kolik, miliona něco. Tak prostě tam aspoň udělat nějaký dobrý brzdy. Což je taky takový ku podivu v podstatě. Takže, 2-litrový TFSIčko. O výkonu 155 kW. Zvenku se zase obejdeme, jak vidíte. Xenony, trysky, čelní parkovací senzory, zadní parkovací senzory, 17-palcový originál BMW, originál Volkswagen, hliníkový disky, šíbr, krásné mlhovky, nebo vypadá to fakt solidně. Tak je to krásně naskočené na té šestce. Ta pětka je taková o ničem, ale rozdíl mezi pětkou a šestkou je teda sakra diametrální, že jo. To vidíte hnedka v těch ostrých tvarech. Tak, k tomu ještě
na tom spodu takový nástavec na té prahové liště. Hezký kliky, hezký zrcátka s blinkrama. Zadu nás zaujme asi ty dvě koncovky výfuku. Dva laufy, ze kterých jde teda, když to vytočíte od těch pěti nahoru, tam jde docela dobrá symfonie. 5-6-7, 5-6-7, to je naprostý peklo. Jestli to tak trošku jakože odkašle, toto je docela solidně nakremený auto. Jede to fakt solidně, jako 200 koní na takovou váhu je úplně peckových a dostačujících. Takhle to vypadá zezadu ten golfík, je to jako normální šestkový golfík, na nic si to nehraje, to GTIčko. Každopádně možnosti různých performance věcí a tuningu a různých úprav jsou neskutečný, co jsem se díval akorát takhle na net do různých katalogů. Tak tam nabízí větší spoudary, větší kola, lepší podvozky, lepší interiéry, lepší volanty, lepší nárazníky, nafouky nárazníky, různé kity na zvětšování snad úplně všeho. Tohoto autíčko má ještě satelitní navigaci, tak proto vidíte tamhle na vrchu tu anténku. No snad to bude odemčené, já si tady dopiju kafe a hnedka vám to tady všecko hoši ukážu. Jak jsem viděl tady to BMW, jak jsem si to hnedka spletl, pojďal jsem BMW, no. Pneumatiky jsou tam Bridgestony. Musím uznat, že jsem tomu dal včera pěkně napít tady na naší testovací dráze a v provozu. A drželo to fakt neskutečně. To myslím, že teda musím smeknout velkou poklonu inženýrům, jakým způsobem nastavili podvozek, tak aby tady takový auto, který má něco nad 15 metráků, vůbec dokázalo držet stopu a nerozbilo se, nebo nevyletělo ze zatáčky. Tak, pojďme mrknout teda do toho interiéru šestkového golfíka. Brzdiče lakované do červena, lampy nádherný, všecko elegantní, zadní stěrač, prostor v kufru naprosto klasický, jak u každého malého auta typu hatchback. Tak podíváme se do interiéru. Interiér je, jak určitě vidíte tu potahovou látku, taková, já bych tak nazval, úcta k tradici. Jo, Einsklasse, Zweiklasse. Měl jsem jak jedničku GTIčko, tak dvojku GTIčko. Kdysi dávno, to jsem ještě nevěděl, že to bude tak dobrý auto, že to bude prodávat po 500 000 ty auta. Kdybych to věděl, nebyl bych debil, jsem si to nechal. Že se to prodal prvnímu honí Prutovi, který na to nabídl 20 000, tyjo. No, takže. Jak máte možnost vidět? Tady tenhle ten golfík je spojený s DSGčkem. Sportovní režim budete používat velice často, protože to jede. Multifunkce, volant, GTIčka, loga, plaketky, multifunkce, navigačka, vytápěné srdečky, digitální klimatizace, parkovací systém, že jo, ty brďo. Co to ještě má, nevím, má spoustu věcí prostě. Ptal se tam včera jeden borec, že jak do prémiového auta, do takové klasy prostě můžou dávat dozadu švihadla. No prostě můžou, protože tady v takových autech nikdo dozadu nejezdí. A jako kdybyste se podívali občas na sportovní auta, tak prostě oni opravdu neměli vzadu okna jako stahovačky. Tím začala v těch sportovních autech snad akorát Impreza. No, hele, v jedničky. A jedeš, jak pán. 180, 959 na budíku. Vidíte, kolik je hodin? Vidíte, kolik je hodin, jak já tady vstávám ráno v 7. Ten dekor je krásný, ten se mi fakt povedl, můžem to dát trošku do detailu, snad to nebo nějaký umaštěný nebo to nějaký DNA stopy, ale vidíte ten dekor, všechno takový prostě linie, krásně udělaný. Kdybych chtěl do Bavoráka, tak je tady Bavorák, jo. Boční vedení v těch sedačkách je fakt opravdu úkladný, klimatizace dvouzónová, jo, ten volant se mi taky povedl. Sice bych jako nejsou nikdy pro tady takovej tenhle ten, pro
tady takový zkosení, ale zase to je k něčemu určitě dobrý, že jo. A když to vezmete do ruky, tak se cítíte opravdu jak ve Formuli 1 a ve spojení tady s těma ještě pádlama, tak se to taky tak chová. Jede to hruzo strašně a trochu si tvrdit, že kdybych to dal za úkol ještě trošku načipovat a trošku víc nakrmit, tak by to byla šílená záležitost. Hele, teďka k tomu nemám tady co povědět, auto je skvělý. Uvidíme časem, jak tomu uděláme ty brzdy a trošku to vysprojedeme. Uděláme nějakou další testovací jízdu, jestli z toho něco se nestrácí, jako je voda, jako je olej. Jako jsou různé věci, že jo, protože stát se prostě může. Ty TFSička nejsou a nebyly nikdy neomylný, tak to už je ročník, který by mohl být relativně good, ale nevíte nikdy, nemůžete z těch starých aut dát takzvaně ruku do ohně. Tak já se s vámi tady kamarádi loučím a stát se vám taková ukázka šestkovýho GTIčka z toho našeho programu Auto na objednávku líbila. Já vám k tomu potom někdy natočím možná víc, jak to bude trošku rozmrzlý, že jo, protože teďka fakt je po ránu snad 6 nebo 7 stupňů a není to sranda tady takhle cokoliv točit. Takže ještě jednou šestkový Golf GTIčko 2-litrové TFSI z toho programu Auto na objednávku. Veškeré ty objednávky dělejte pouze formou toho interaktivního dokumentu, který tam máte na stránkách www.moravacars.cz. Když si nebudete úplně jistí, co byste chtěli, nebo co prostě tam máte napsat, nebo jak to máte udělat, tak klidně zvedněte telefon 770 166 042, zavolejte a domluvíme se. Protože včera mi taky volá nějaký klučina, jestli mu uděláme Hondu do 150 000 v naftě, že to je dobrý, povídám, dobrý to není, proč to není dobrý, nehodlám to každému vysvětlovat, prostě občas jsou auta a typy aut a generačně, který prostě neděláme a neděláme je rádi, sice ho uděláme na sílu, ale nebudeme z toho nijak nadšení. Toť vše, tady z tohoto auta nadšení jsme, takže ještě jednou moravacars.cz, podporujte nás, držte nám palce, dávejte tam pod to nějaký palce, hoďte nám tam všechny ty Facebooky, ICQ, líbím se ti, ať to všechno funguje. Zatím čau a zatím krásný den. Takže zahajujeme startovací frekvenci. Startovací vlastně už tam je nastartované. Vypínáme radio. Víš, co uděláme? Zkusíme navigačku. Fakčí. Normálně. Trafik. To když si koupíš Renaulta Trafika, tak máš tady samostatný tlačítko. A ti to nastartovalo po rádu. To byl bohos francouzská. Setup, to znamená jako setup, jo? To už hladíš prostě Xboxa. Yes, jo. Možná to bude i dotykové, jo. Normálně dáš video, ne? Video, a když si pouštíš divko, pornofilm, 16:9, tak můžeš i to dát trochu na široko, abys tam viděl víc ty bitches. Media. Má všecko prostě, ne? Ta hvězdička, už na co to je? Tady, když máš námrazu na čelním skle, to zmačkneš, ne? To chladí jak steklý, ale ne? Chce to tak mět. 21. To jsou já, to seš ty. Jo, bys věděl. Startovací sekvence započata. Počkáme, než budete prý olej, pak vyrazíme. No dobrý, ne? Jak se ti líbí to GTIčko? Mě teda moc. Vůtututu. Prásk. A budem dělat hlavu. Napad. To asi nepůjde, ale... Počkáme, až... Co tam půjde? Hlavně tam nejde vidět budíky, jo? Kolik jdeme? Jeden prostě 90, jo? Dobrý. Můžem? Počkej, ještě není vůbec, vole, konec. Zadu na to. Myslíš, že to pálí do toho výfuku? Drž to ještě. Podržíš to? Jo? Nevím, co ty gumy udělají. To je úplně bestiální, jo, kůle. Trochu nám krvízdá zadek. Mně se líbí, jak to drží těch 5,5 normálně v těch zatáčkách. Ty vole, 7. Nádhera. 190, no to není moc hezky. Co se s tím cyklistí, vole. Slyšíš tam, jak to bylo?
mouchá z celý fuku. To je pěkně nakrmený hoch. To je strašně. Drbneš alfa. Dobrý, už to vypni.